Nossa, mãe. Tô gerado. Mãe. Olha lá, tá. Meu, como se virar o tio Sassuba. Tchau, você só vai evitar. Tchau. Tchau. Ela não tá com seu de uma lança, super. Ah, eu tô espatna. As pôr se. Ah, nada inglês, eu tive que usar sopa. A minha become Honite, assim eu vim de Tá escrito? basement, só tipo, espatna budově. Fakt? No, Ano. a víš už nějakou přibližnou lokaci, kde je přesně ten klíč? No to ano, ale bojím se, že tam budou zase ti zombíci. Jako předtím. Můžeme jít uličkama. No, on se pomůže. Musíme jít asi přes les. To Přes asi nějaký. jo. Dobré, tak zkuste se na Každopádně, tři. abych ti řekl, jak vůbec na tom jsme. Tak jsme na tom tak, že tu mám dvě poslední lékarničky. Jo, mám tady poslední vodu, jo. Která prostě, to se rozdělit. Mám tady jednu tuhle konzervu, jednu tuhle konzervu a jedno prostě maso, ještě zabalené. Dobře, zkuste tady najít co nejvíce zbraní a vydáme se okolo No, to je odpoledne. ten problém. Zbraní taky už moc nemáme. Mám už jenom tohle a Samuelovi jsem dal tu M9 a tobě jsem dal. Ale zkuste třeba najít nějaké bojové zbraní, třeba nějakou tyč, sekeru a tak. Hej, To tady už Davide, nemám, bohužel. Davide, Ano. mě to zahlídli venku, musím se jít pojít dívat. Dobře, běžte se pojat ven a já se půjdu pojat nahoru, ok, tak zatím. Tam by mohly být nějaké tyče, no tak zatím. Našel jsem tohleto páčidlo. Není? Na něco to pomůže. Nachfane! No? Nachfane! Našli jsme No? něco. Dobře, Našli našli jsme jsme něco. něco. Pojď se podívat, pojď se podívat. Snad to bude za to stát. Dosypíš. Nice, tady nějaká tyč. A Kousek hoboj, dřeva. nebo co to je? Kousek No. dřeva. Dobrý, to by A nám mohlo mahasák. stačit na nějaké zombie kytky, které budou dva a nebo jeden. Máte Musíme pravdu. šetřit munice, a než tam dostaneme. To To je je pravda. jasný. Tak Dobré, tak jdeme. okay. Kde je cesta? Ale jakým směrem? Určitě tamhle. Pojďme za mnou. Tak tam, kde jsme byli, ne? Opatrně. Pozor na tu toxickou vodu, budete ji muset přeskočit, jo? Pojď! Nice! Co to je? To je nějaká zombie kráva. Divoké prase. Dobré, vydáme Pojďte, se na pojďte! cestu. Tady by to někde mělo být za chvilku. Moči, Pojďme. pojďte, už jsme tady. Jo? Asi. Moc tak Jo, je. nevypadá. To je ta budova, jak jsem vám říkal. No, uvidíme, no. Moc to Moči, nevěřím. někde by to neměl být ten klíč, Tady ale je. jo, tady je. Máme ho. Teďka opatrně, ty schody můžou kdykoliv vypnout. Budu ti Doufat, že věřit, tam protože nikdo tam nebyl. budovala, myslím, že to tady není ta budova, ne? Pozor. Křupuje to. Slyšíte to? Jako by tu někdo, nějaké radio. Jo. Možná jsem měl A je by tu pravdu. někde schody nahoru. Jo, tady. Je tady poklop, zkus ho otevřít tím klíčem. To je No. jasné, je do toho. Dobré, jde to, jde to. Nice. Tak a jsme tady, vítejte v mojím domově. Tady jsem Tu jsem bydlel. dostal tolik zásob. Dobré. Ano, přesně tak. Tady jsou nějaké zbraně, tak je pak poberte. Jo? Tady jo, tady jsou, tady je jídla. Dobré. Já tady dobrou zbraně. Oši? No? No. Ta věc, co to byla, tu není. A nejsou tu ani zbraně. Cože? Pokud jste si toho všimli, tak to nejsou ani ty zbraně. To je zásob strašně moc. Takže teď Do budeme prdele. muset najít Zdrňte! cel. Cope! Jeden sniper! Rychle, rychle! Do prdele, koupil jsem to. Trefu mi do ramena, rychle! Dělej! Musíme Kurva, najít co to bylo? cestu! Tady, pod... Tady, tady! Sestrole, hlavně... Ej, hoří! Jeste, jo, tady! Hlavně, ať vám netrefí! Počítejte! Pojďte, pojďte, pojďte! Co budeme dělat? Nevím! Pojď, Kurva! pojď, pojď! Já Ale pojď! jdu za váma, už jsem za váma, už jsem za váma!
Pojďme ven. Běžte, běžte, běžte. Kurva. A dobrý dál, krvácím. Krvácím. No, vidím ho. Musíme se to hajzla. Pojďte za mnou. Do prdele, mám. Mám 13 zapojů. Pojďte na. Už jenom. Musíme to hajzla sejmout. Rychle, běžte, běžte, běžte. Hlavně opatrně. Jo, já se jdu. Patří vás tady za noha. Já vás vytáhnu. Samozřejmě, zajdi mě. Pomoc. Pomoc. Dělej. Ještě na hlavu, ještě na hlavu. Dělej, dahej. Bacha, je tam v okně. Někdo. Kde teď? Tady je. Hoši. Tady, dělej. Co jsi trupne, já krvácím. Dělej. Já vezmu. Dobře, udělám takhle, jo. David, ty jdi tam, doleva a jdi se sama nebo doprava. Jo. Ok, tak pojďte. Tak dělej, pojď sama. Dělej. Tady jsi. Ale kdo pak nám to tady přišel? Nezvaní hosté, a? Bacha, granát! Ale na mě jsi zapomněl. Jo, ale mě nedostaneš nikdy. Hej!